Jdem teda začít to Suffering. Nevím, jak se to hraje, ale bude to asi krásný. To viděl u Rukyho jednou. Přední, let's go. How many times have I done this, and I still hate it. I swear Abbott's full enough already. At least when you escort an inmate to death row, you know he's scheduled to get what he deserves. Ernesto, you can really be a jackass, you know that? But you hear what this one did? I don't want to know, and you know he beat his ex-wife to a bloody pulp. Killed her with his fists. Look, I said I didn't... Then he drowned one son in the tub and threw the other out a window. Don't ask me to cry for him. Whew. Inmate, is this true? Oh, he won't say. Claims he blacked the whole thing out. A likely story. The needle's too good for him. Filthy inmate, they should all die. Willie's bed isn't even cold yet, and already they brought in a new guy. I heard he killed his old lady and kids. Sick motherfucker. Be quiet, you jerry-curled fool. Don't you know who that is? Why should I? That's Tork, the man himself. Word is he shivved half the Aryan Brotherhood over at Easton. So fucking what? I can understand a guy killing his old lady, but he popped his kids too? Motherfucker deserves to be strapped down and dosed. You believe what the COs tell you, Slick? You don't know shit about the man. I'm telling you, what I heard, he's all right. That cocksucker's not gonna be all right for long if he's in the row with the rest of us short-timers. Shut your cracker ass, Goose. Man's due respect. You show him respect. I decide who I respect, shit boy. Don't you go telling me! Quiet down in there! Some of you wanna go back on the loaf? I didn't think so. Hey, you. Yeah, you. Neighbor. Nice to meet you. My name's Floyd. How long you got till you turn on the table, huh? You all out of appeals? Your lawyer fuck you? I read about your trial. They got no witnesses, all circumstantial evidence. No one knows what really happened but you. But you can't remember a thing, is that right? Best not to listen to him talk. Floyd's a degenerate parasite. They should have slapped the cuffs on him coming out of his mama's... At least I know Jesus is with me, man. Whatever I've done, the Reverend says Jesus has forgiven me. Will you shut the fuck up, you baby-raping, sodomizing sack of shit? I was just asking the man a question, Goose. Whoa. What the fuck is this shit? It's an earthquake. What the hell's going on? The intern. CEO, you gotta let us out. We're still humans, man. The whole fucking place is coming down. Sweet Jesus, what the hell was that? Slick. You okay, man? Is the prison collapsing? Are we sinking into the ocean? CO! CO! What the hell's going on? Slick, what in the fuck just happened? Slick! Slick! Goose, you still there? Yeah, I'm still here. And it wasn't me. If that's what you're thinking, I didn't touch that. What was that? Goose? Oh, for fuck's sake, what's going on? If you forgive those who just pass again. That was close. I thought we were done for. We gotta get out of this shit can before it collapses. Shit. There's something in here. It's in here! Help me! No! Krávo, ty kotlety jsou naprosto geniální. Co se vůbec děje, děcka, nevíte? A zdá se, že oživa je mrtvý. Každopádně ta čeština je tam docela libová. Ale Ečkem se roluje. Inmate, back in your cell. Everything's jo, vypadá to, že jste hodně pod kontrolou. Pičo, co to je? Má, ten má piky dlouhýho. Budeme dešovat, jo. On skáče do boku tím rolem. Držím šipku rovně a on skočí do boku. Trovka. A tam se říká... Prej nůž, ty vole, taková mačeta, prej nůž. Jo, tímhle tím se používá inventorář. Okej. Okay. Žu! Here, waiting for you.
Wow, to toho teda vidím na těch monitorech. Tady vole to. Je to jedna radiožurnál. To chci dát v první osobě, to je lepší podle mě. To budu hrát v první osobě, to vypadá víc. Dobrý, jak se prostě třeba klávesama dělá jedna činnost. Jdu na tebe, nemám čas. Děkuju. Takhle to vypadá, že to je docela krátký ten kus čehosi. Kum, takhle to je prostě úplně dlouhý. Takhle úplně krátký. To jsou optický klamy tady v téhle počítačové videohře. Připadně vůbec nevím, proč tady jsou nějaký ty nadpřirozené potvory, ale... Jo, tak tady má asi nic, kámo. Tady vole... si zemětřesení nebo co. Thank God I made it into the light. I think I'm safe in the light. You've got to get me out of here! To měli být ten konstantní poker face toho borce, za kterého hrajeme. Toho prostě nerozhodí nic. A kdyby tady vole prostě padali vole. A kdyby tady. Cože? Dům smrti druhé patro. Doufám, že to nebude to chození podle mapy, ty vole. To je moc náročný na přemýšlení. Tam nic nevidím, ale... A je tady dobrý ten, procaster. Taky mám takový mikrofon. Zachytný bod. To je dobrý vědět. Cesta do středu země. Já vždycky musím mačkat Enter, aby jsem otevřel dveře. Mě velmi zdržuje. Te pane, nemáte nohy? Yeah. Kámo, co to je pro boha? Ten můj rol je poněkud neefektivní, bych řekl, kámo. Ten můj rol je hodně neefektivní. Tady je třeba nějaký deflect nebo něco. Tady jenom ten úskok. Blbý docela. Docela bída. Já buži. Jsi s tou zamčení. Jak to vykopl hrdina? Praje. Hold it right there, or I will cut you down. You hear me, inmate? Do you hear me? Give him a chance. Kill him. Ah, the hell with protocol. Everything's gone to shit. Right now, I prefer a murdering scumfuck from the road to one of those monstrosities. Huh? We got a better chance to survive if we stick together. But you will do exactly what I say, or I will punch a hole in your sorry ass. Got it? Damage, kurva, myš 4. Hovno. All right, you got a light. We got to head downstairs to get out of this shithole. And you better stay out of my way. If I need to shoot more of those fuckers, I will not hold my fire on your account. You read me? Ano, pane. Já ne, pane, to námořník s číslem 4. Normálně prostě tlačítko 4 na myši funguje. To je dost brutální. We have to get out. Get your ass in gear. Jsem tady. Je munice do revolveru. Tyhle freebec je tady. Dobrý den. Zabij to. Já to... Au. Mě tím fakt trefil. Fucker. Fucker. Já to nechám na něm. Jo, to docela jde. Já to nechám na něm. That's the last of them. Handle yourself all right, for an inmate. Carnate Island's got a strange history.
and Abbott is one fucked up who's gal. And let me tell you, we better stay away from the fucking basement. If things are bad up here, down there, it's gonna be like the mouth of hell. I always saw the good in you. Help me! It will stop! What the hell was that? I gotta check it out. Stay here! To zjistit, draku. Vieš, vieš, to sú tvoj zbraň. Takže to... Krávo. Tom je. To je křeslo elektrický. Pozor, pozor, dávej si jako bacha, tady prostě je na zibold, jo. Takže takhle můžeme přelazovat věci. Okay. Fair enough. Pekárnice, který nevím, jak se používal zatím. Mám nějaký strašný... Mám nějaký strašný flashbacky. Na Vietnam asi, či co. Tam docela dost nábuch do toho revolvera. To možná mohli i střílet. A tímhle se používá lékárnička. Třeba na to přijdu za chorou na všechno. Jak se to pro boha hraje? Doufám, že taky nedostanu bombu. Au! Kreténe. Já jsem si sedl na to křeslo, ať už to ukončíme. Myslím, že to stejně nemá cenu tady já bojovat. Jo, ale máš hlavu. Moc pěkná hra. Dobrý den. Pořadní služba sedláček. Ten jde na elektrický křeslo, hoši, tady ten. Pilík. If there is a god... Here? Why has he... Let me die? Asi jo. A to blbý. Proč mi 4? PSA jde nahoru nebo... Ty krávo. To mi věci v téhleté počítačové videohře. Já mám, co se tady prostě děje, já vůbec nevím, že jsou ty démoni. Po co to je? Ty to jsou vůbec démoni. Troll. To je docela huge. Ej. Zamčíno. Ajajajajajaj. Tady odemčíno, přátelé. Jedný hnusák. Sem, pojď. Vrát hlavu. Je plýtvat naši drahocenou ammunition. Pojď. To mrtvý? Skoro to vydrží tady ta ludra. Měl by to být tři čela a spí jak čela, ne? Ty vole. Strašně nezvíš. To jste se posrali, ne? Strašně nevýhodný. To stojí 10 nábojů jeden, ty vole, než to zabiju. Close fight.
dobrý, mám ho. Podle mě lepší než používat ty vole, než používat furt tu pistol. By to stálo docela dost munice. Hear ye, hear ye. This is Radio Free Havoc. The inmates are running the show now, suckers. Jak se to otevřelo skoro přes tu sochu, viděli jste to? Teď se to prohodilo. Okay. No tak ho se můžu dívat na ty televize. A jo. To prohoď. Já odtáhnu tady to hovno. Co to dát sem, aby to zablokovalo ty dveře. To nezavře. Mohlo fungovat. Já jsem Gary. Není ještě něco tady? To se nedívali, myslím. Jeden painkiller. Antidepresiva. Antidepresiva by nám nejebalo na kebulu. Já se tam ale nevlezu. Dobrej rol, kámo. Tak. Hej, co toto je za petčankusa? Co to bylo? Co? O? Co se děje v této videu? 150 chodeb, teď někomu uchází pára. To má za tím bordem, co tam řve. Chtěli jít. Protože si připadám jak v Luciusovi. Tam mluví nějaký demon tady. Já to nechci pouštět. To udusím, vole, když to zmáčknu. Babiček, jak to funguje? Je plynová komora, nebo je to... To bude asi nějaká plynová komora. Já nechci dělat, já nebudu dělat. Jsem hodnej, já jsem good guy. Budu to tou druhou cestou, dostanu ho ven. Určitě fungovat. Ale jak to vypadá na full HDčku ta hra, je to koukatelný? No to má nějaký minimální rozlišení, to musel strašně roztáhnout. Zmrtej tu svini. Pojď kámo. Ale jsme vyhráli. Alfa. Tím nožem je to lepší, ten nůž je lepší používat. Jsme se dostali sem. Tady šel ten kreten. Tím určitě půjdem. Je to v pohodě? Okej. A jaká vývrtka ty vole? Hej, ten nůž je vůbec efektivní, teda ten nůž. Zbraně. Nice! Jak jsme to tady vyfajtili strašným způsobem. Je to se další bez hlavy. Bez hlavy rytíř apokalypsy. Hej, můžeme ho dostat ven? Co? Posrán? Kde se to vypíná? To musím asi doběhnout zpátky tam. Aha, pěkně no.
Ja nemôžu nic, ale... Dobrý, no ty vole. Ja som sa díval, jak sa tady udusil vole nejaký bango. Otevři mne. Dělej, poď. Snaž sa. Kto sa tady udusím. Papa. Měj se, kurva. Další. Kurva, ne, leave me be, já musím drhat. Je strašně moc. Zkusím zdrhnout, jestli to půjde. Ty. Jsem věděl, že to něco takového bude. Jsem všechno nemohl přece zmlátit. To je bylo strašně moc. Ale tohle by určitě vybuchovat tady ty bloboviny. Budíš světlo. To tohle hra je dobrá už. Can't put it off forever. This place is stronger than you. To aspoň vypadá. To je docela dobrý. Zatím. A co je kurva to? Show me why you're in here. I want to know all about you. A jako ta čeština tam sedne jak vole hrnec na hlavu, protože tyjo, to je... Textový soubory mají, nebo ty texty tady mají takový strašně divný fond. Tady mě se teda vždycky nechce číst. Když prostě je na hovno fond, to mě to strašně nechce číst. Death is our stock and trade here, Dad, but the final solution. I am one of the few who will admit that. First it giveth, and it taketh away. I don't understand much about this place, but I know your being here ain't no coincidence. Well, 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 look what we have here. How long I have been waiting to encounter such a fascinating specimen. My understanding is you've had periodic blackouts since... when was it? Ah, yes. Early adolescence. Ever wonder what happens during those blackouts? Would you say you have visions of bloodshed? Yes, surely there is bloodshed. You've seen death, right? I read about your life, you sick bastard. Put me to shame. I never got to snuff a woman. But did you really do it? Because we get innocent guys in here. Sure, we're innocent until we're in guilty. It doesn't affect me doing my job, though. But all else, I am a professional. I am dedicated to the work. Nothing compares to the satisfaction of terminating a human life. But you already know that, don't you? Right? Did you love her? How far would you go to make sure she stayed yours? Nám prostě mluví ta nahrávka, nebo co to tam mluví? Já jsem z toho strašně zmatená. You ever feel that way? Maybe you're not like me. It's hard to say. Bude asi všecko podnícený. Don't let this place do to you what it did to me. To je všecko asi podnícený. Mám potkám paměti, co má ta moje postava. Yeah.
I can help you. Už to chytám do ruky trošku. I can make you well. I can give you control if you really want it. But first, you've got to show me. Come on now. Give it a try for me, won't you? Don't worry. We all have problems here. To můžu přeměnit. You'll fit right in. I want to see the real you, Todd. You ever see red? Never just let it go. Leave you alone until you do it. Can't put it off forever. This place is stronger than you. Show me why you're in here. I want to know all about you. Blackout sounds like a convenient excuse to me. Certain things a man's gotta do. Blackout sounds like a convenient excuse to me. Oh shit. To jsme ty vole. To je to, co vidíme, to je to, co vidíme. Jak to tam vždycky hupe. Trou. A nějaký velký Monster Hunter. Jsem vlkodlák novodobej. A když se nepřeměním včas, tak tak chytnu. Very good, we've made a lot of progress today. But be careful, a good thing only lasts so long. We'll need to discuss this further in our next session. To je nějaký Mengele, tyba, co tam k nám mluví. Takže vypadá to hodně zajímavě. Tak. Mi to zalíbí, tak. Jsem v téhle hry měl trošku strach. Byla to zajímavě. Ten už je efektivnější, rozhodně. Teda je tam zase riziko, že tě trefí tady tím charge útokem. Tak musíš zbytečně dávat lékárničku, ale lékárniček je tady možná víc než těch nábojů, takže... Go. Zapneme světlo. Aha, já jsem mohl nahrát do tohohle. To nevšiml. Lezení tady. Nějaký prvek hardcore parkouru. Co to je? Just pull the goddamn trigger already. Mám čas. I know what's coming. Just end it. Where the fuck are you? What's taking so long? Do it. Fucking do it. Just fucking kill me. Tak jo. Co to? Je pan X? Kámo, bráško. Ono to má nějaký turety. Holy shit.
Čižeme jenom občas. Je cajk. Haha! Lol, to bylo lehký. Ten moc nebránil. Ten věděl, co ho čeká. Viděl, že stejně dostane bídu. To straného God Gamera. Každopádně pan policajt už to má spočítaný. To je dobrá uchylka, ty vole, že prostě mu zaváže oči a pak ho vole přelí. Hrdina. Tou páčkou. Já si myslím, po něm něco hodil. Máme něco házecího. Dobrno. Pokus to je. Je zase nějak podezřelé moc. No, tak to mě posteru. Počkej, kolik jich tady je, ty koko. Moc nepochopil, možná tady bylo tolik najednou. Chci to vidět? Viděli, asi viděli fotku srstky, ty vole. Na Instagram. Podnikatel hadra, vole. Jak se tam dobýval, čum? Já tady s nima strašně vyjebu. Že to moc nevyšlo. Mám pocit, že to moc nevyšlo, děcka. Proťák je mrtvé. Dobrá hlava. Dobrý.
tady tolik? Nebylo to chytrý. Pull the goddamn trigger already. Come on. What are you fucking waiting for? Where the fuck are you? What's taking so long? Do it. Fucking do it. Just fucking kill me. Jsou v konce. Tam úplně nevím, co si tady ze všema chci ztrát. A počkej, vlastně já se můžu proměnit. Zapomněl. Já se vlastně můžu proměnit na totální alfu. To je zvláštní tady ta hra. Já jsem se vytla asi. Ty vole. Timing is everything. Oni mě zabili?
Tak to mě poser, ale. Oni mě zabili, když jsem byl v Beast Modu. Just end it. Já jsem se tam pičo sekl, jak to pega. Just pull the goddamn trigger already. To není nějaký fast safe nebo něco. Jsem se vole jsem se zase strašně vojebal čas po čas. Co jí viděli? Where the fuck are you? What's taking so long? Do it. Fucking do it. Jste tady ještě někdo, kdo se vás už přestal bavit. To jsem viděl těch 10 stílů, ale to je 10-2. Válka. Cože? Tapet. Jednou. Teďka už se nevojebu. Teďka už to tam dáme jak král. Čekal, že když jsou Beast Mode, tak jsou jako strašně neporazitelné. No hovno. Bože, já bouchnu ty vole nožem, to mě posralo. Proč se jim měl až být to? Teďka je ten čas hoši, zahraju jak pánu. Play. Daddy, no, I don't want to see it. No, Daddy, no. Daddy, don't do it. Don't do it. I'm a virgin. Pojebal přes tu bombu.
Takže tady jsem už uklidil, ne? Ještě jeden odpáždý věc. Tady bych to mohl... Ne, zase jsem to posral. Musíme zmáčnout C jako CC. To je jako CC, když jsme mohli. Životy. To není, není to vůbec lehký. Hovno jedno. Tomu to docela vysvětlil. To play, hoši. Kurva! To byl taky dobrý play. To vůbec hážu na tu zem, ani nevím, jak se mi to povedlo. Nějaká světlica. Nevím, čím jsem to hodil. Jinak ještě něco tady chcem. Tam půjdu asi až pak, to je jako nějaká hlavní cesta. O. Nemám čas na tvoje orders. You're doing well, Doc. Počkej. But watch yourself. Ne. This place can eat your soul. Moje duše zůstane pana. Tady. Tam čí, no. Tam čí, natočím se použil ty fleše. My girl. Jdeme za chodu. Ještě tady, fuj. Tady je blood trail. To teče jak víno. Ah, Tommy. Hovno. Tommy fucking gun. To přijel za vás. 200 nábojů. To je důle. Někdo zařval. Ty hovno. Many ammunition here. To je nějaký strašný fight určitě. Třeba běž tam, vole. Je retardovaný. Pát jako co? To tak... Má jak v prdeli teda, ale... Děcka, tady je tma! Já, už sluchátku mě spadlo z toho. Miri.
Jo, protože tady je Sylvester. Mít akimbo. Oh no. To už to půjde. Performing a lethal injection, it is essential that the needles be placed with absolute precision. And unlike standard medical procedures, with a lethal injection you have a patient who probably does not want the procedure to occur. Therefore, it is of vital importance that the restraints be tight and strong. Even with that, trouble may arise, and it may be incumbent upon the practitioner to take matters into his own hands. Using whatever sharp-bladed objects he may have on his person. Lacerations to the body at strategic locations may put the patient into a state of shock, making him far more pliable, or at the very least, causing him to bleed to death, thus achieving the desired end. And who are we kidding? We're not really trying to be humane anyway. Class dismissed. Hey, Mengele, fuck you, ty vole. Hey, Dr. Mengele. Mengele. Jsem se jako měl podívat na hodinu anatomii, aby mě pustil dál, jo. Hey! Is anybody in there? Jiný. Oh! To mám akimbo, hoši. Tak to je ten samopal hlavně. Tak jako teďka se stejně nikam jako nedostaneme ani, že jo. Já nechcem. To je předchozí level, nebo takový, jo. Man, it's good to see another human. Wait, what the fuck? Torque, is that you? Fuck, man, it's me, Dallas, from Easton. Man, if anybody could survive this shit, it figures you could. You seen some of these things, man? Fucking whack shit. I heard the government's been conducting experiments on us inmates. Next phase of MK Ultra, if you can believe that shit. Now it's turned into the mother of all clusterfucks. He needs your protection. He's a parasite. My máme dva jakoby lidi, nějakou dobrou a špatnou stránku, ty vole. Se stejně asi nikam nedostaneme, takže vole. Nevím. Ty paní. Ej, mě by fakt zajímalo, co se kurva děje. Jumpscare jsou ty, který nečekáš. Toto. Ten first present je docela strašidelný. To jsou, ale já jsem Bůh. Jako to jako tady opíchali šum. Do hlavy, do hrudníku. Všude. Počkej vole, dívám se co tady ještě vole, nezdržuj mě idioty. No jako mi to jasný, ale stejně jako. Nevím, no. Holy shit, more of them. Já měl 7, ne? Ten je 7.
Minus. Alpha. Co dělám zase, pro boha? Tečko. Nemůžu proměnit. Vymyslel jsem ty vole to, vymyslel jsem ultimátní balící hlášku. Ty jsi třeba z nějakou vole kajetou v klubu. Kupuješ i drinky a tak. Musíš zahlásit ty vole, proč vůbec pijem, proč rovnou nepíkám. On to třeba nevidí, že se mění v takovýhle monstru. Třeba, nevím. Podva víme, proč tady jsme. Co se zdržujeme tady? Víme jak to skončí. Come on, Torque, we gotta get out of this motherfucker. Já vlastně doslova šel na nejhorší žebří. Come on, Torque, we gotta get out of this motherfucker. This way. It's time for us to bust out. To musí zafungovat. Yo, Torque, over here. Jdu, volen. Ještě to zvotravný MP. This way. It's time for us to bust out. Yo, Torque, over here. Kámo, já mu asi ustřelím hlavu. Come on, Torque, we gotta get out of this motherfucker. To je asi ten náš... Torque, man, we gotta watch out. Those fucking cutters are everywhere in here. But this is the only way to go, man. Bounce up out of this shithole. Wait, what the fuck is that sound? Shit, man. I knew coming back in here was a bad idea. Look, Tork, you the badass killing machine, not me. I think you better take point. Lead us through this shit. The fucking killing machine. A hajzly. Co by to bylo za hru, kdyby tady nebyly hajzly? 10 sekund umře? No, no. Tak. Bravo. Oh, fuck! What the? It's like what they did to Byron. Huh. Looks like these things kill their own too. Jaký western tady jede? Fuck yeah! I found the gap. I don't feel so naked now. I won't be able to smoke them like you can, but I got your back. Control station. Stop. Look at that huge thing! Shit, what the hell is it? Pojď si toho. To neškodí. Třeba u... Blbečku. Takže tím hážu nějakou světlicu nebo něco. Shit, man. Nepotřebuju světlicu. Yo, better keep our heads up in here. Třeba ani vidět, ty vole. No telling where those gimp freaks are. You a skinny motherfucker once. Spent all his days mainlining the China White. Wound up so cooked, he couldn't tell you his own name. That freak thing reminds me of him. Fucking mainliner. Who Jimmy tady? Vězeňský.
Every can bridge them. To je to ten stín tady. Kam máme asi jít? This shit goes back to World War II. Army or Navy or some shit at a base on this island. Yeah, it's near the road that goes to the docks. You're just gonna kill them. Gotta be where they started this building. Trying to create a super soldier or some insane shit. Hey, can you do a guy a favor? Look, shut the cells for me. Lock it down. Lock me in here. That'll keep me safe. Ještě zamknu klidně. Tady máš relax. Ale není problém. Jsi intim čo? Máš ho mít? To na notebooku ve škole v praxi. Ale. Pičo, fuj. Dej hned. Ten napíchaný vole jak prase. I syringe prostě. Come on, I learned my lesson. Never were my dad. Not really. Nebyl můj táta. Sorry, asi ne. Oldřichu, nikdy jsi nebyl můj táta. To už asi dávno není, ne? What I just realized, I'm the only brother I ever heard of who actually made it out of Abbott before they beat us up. Attention, D-Block. This is Hargrave. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Mám pocit, že musíme... We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. Já nás toho nemůžu ven, ty. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. To mě puser! Já z toho nemůžu ven. We have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Z toho nemůžu ven, hoši. Nemůžu nic. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. Kámo, já z toho nemůžu ven. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. We have the situation under control in V-Block. Repeat, we have everything under control. Tak počkejte chvíli.